Krásný den, jsem ráda, že po týdnu sledujete další díl Expressu Hradce Králové. Technické služby se už vyzbrojily na zimu. Smetáky vyměnili za radlice a sklady naplnili posypovým materiálem. Zkontrolovat je přišly děti z mateřských škol. Od listopadu technickým službám začíná zimní sezóna. Připraveno tak mají třeba přes 1500 tun posypové soli na vozovky. Dále více jak 300 tun písku a materiál ekogrid, případně i kamenná drť. Co se týče údržby, tak technické služby na území města udržují pouze místní komunikace, těch je 104 km a dále technické služby udržují více jak 340 km chodníků a cyklostezek. V areálu už několik let pořádají začátkem listopadu takzvaný Den otevřených dveří, kde představí techniku, na kterou se pravidelně chodí dívat děti z mateřinek. Jeden ten stroj máme úplně nový, je prakticky koupený letos, takže pojede první sezónu té zimní údržby. Stovky studentů na Univerzitě Hradec Králové nejsou nic neobvyklého. Tentokrát je kromě studia ale nalákal veletrh pracovních příležitostí a mohli si tak promluvit až se 40 možnými budoucími zaměstnavateli. Veletrh Jobstart univerzita uspořádala už po páté a hodlá v něm pokračovat i v dalších letech. Podle posledních ročníků je totiž úspěšným pomocníkem pro studenty a jejich budoucnost. Já si myslím, že je to super příležitost pro ty studenty a známí lidi, kteří se tady vlastně našli nějakou společnost, u který buď plnili ať už projekt, anebo u ní plnili, dejme tomu, nebo je zaměstnala. To je výborná příležitost jako pro absolventy nebo prostě pro studenty i během vlastně toho studia můžou splnit si nějakou praxi nebo v nějaké firmě, co by chtěli, což shledávám jako, že to je velmi užitečné. Ta nabídka kombinuje jak soukromý sektor, tak veřejný sektor, což reflektuje to, kde naši absolventi končí a kde po ukončení studia pracují. A takovou novinkou letošního roku, která evidentně přilákala stovky našich studentů, je hrací karta, kterou vyfasují naše návštěvníci na začátku a ve chvíli, kdy obejdou alespoň 10 zaměstnavatelů, dostávají zajímavé a věcné ceny. Na studenty čekaly i přednášky, třeba o programu Erasmus, v rámci kterého můžou na stáž do zahraničí. Studenti nám můžou vyjet do mnoha zemí Evropské unie a nejenom Evropské unie. Jsou tam zapojené vlastně i země, které aktuálně nejsou třeba v Evropské unii, ale jsou v Erasmu. To znamená třeba hodně velkým lákadem posledních let je třeba Srbsko nebo Severní Makedonie. Další země a u nás vlastně asi nejoblíbenější jsou jižní země, to znamená Portugalsko, Španělsko, Itálie. Stipendia mohou dosáhnout 750 eur na měsíc. Na Erasmus lze jet až na 12 měsíců a strávit tak velkou část studia v zahraničí, kde studenti naberou zkušenosti a jazykové znalosti. V Hradci Králové se poslední dobou hodně diskutuje o budoucnosti technologického centra na letišti. To se zaměřuje na pomoc podnikatelům, kteří jsou na úplném začátku. Na pondělním jednání zastupitelstva padlo rozhodnutí, že centrum bude pokračovat. Pro 20, proti nikdo, zdržel se 9, usnesení bylo přijato. A je odhlasováno, technologické centrum má smlouvu na další 2 roky. Můžeme pokračovat v činnosti, kterou jsme započali před 13 lety, a to je podpora malých začínajících a inovativních firm v prostředí Hradce Králové a širšího regionu. A právě rozšíření na širší oblast je v otázce budoucnosti centra klíčové. Královéhradecký kraj totiž chystá krajské inovační centrum, kde chce rozvíjet podnikání nejen v Hradci Králové, ale v celém regionu. Technologické centrum by mohlo být součástí. Problém je, že je prostě zacíleno na malé území, což je jeho nevýhoda. Nejlepší by bylo, kdyby byly dohody s krajem o vytvoření de facto nové instituce, která by pracovala velmi dobře. Myslím, že je potřeba teď podpořit to částečné přežití několik měsíců, až třeba rok, dva, ale vidím jako perspektivní pro technologický centrum naše to, aby se propojilo s krajským inovačním centrem. Já si myslím, že v minulosti se už vyplatilo 13 let provozování technologického centra a že pokud bude zapojeno do krajského inovačního centra, že se s jistotou vyplatí. Budoucnost technologického centra tak ukážou ještě následující jednání. A
jsme na konci. Další premiéru si nenechte ujít opět ve středu po 18. hodině. Těším se na viděnou.